Marek, jesteś? Mhm. Takže klasicky, když tady máš dát pořádek? To je dobrý. Ty vole, bordel, ty vole, vstavač v cestě. Toto je vysátý, ty vole? Jo, ještě... To je co, vole? Co to nový zboží? Ty vole, a jsi normální, jako? Dívej toho prachu nahoře. To jsem ještě nedělal, ty vole. Aha, a jako někdo přijde a co? Ten si ti bude ptát, jestli jsi to dělal? Co to nový zboží? Jde, počkej, počkej, co to je? No nic, koukal, asi to je dobrý. Já jsi koukal, a kde to je? No. Co no? Kde to je, vole? Zkoušel trošku. A jsi normální. Je dobrý. Tohle jen to zkoušet. Co pak jsme nějaký bazar, vole? Jsme bazar, nebo co si o to myslíš, ty vole? To jsou ty vole erotické pomůcky. Jak si tohle z toho můžeš...